Čaute lidi, tady Mavik, já vás vítám u tohoto videa a toto video bude Skate Space. Opět Skate Space a vrhneme se na to. Skočíme první beko a jdeme do jiného parku. Tak, jsme v dalším parku. Ty krásu, tady jsem nebyl. Dobrý. Skate Space dlouho nebyla, poslední vyšla před 5 dny, tak jsem se rozhodl, Mavik, natoč Skate Spaceu. Pokud jste někdo viděl, tak já jsem včera natáčel mobilní verzi Fall Guys, Stumble Guys, a jmenoval jsem se Matouš Vicky, teď se jmenuji Mavik 160, abyste mě lépe poznali. Tak, jsme v parku, kde trávím nejvíc času, v X Games parku. Protože tamten, co jsme byli teď, to bylo úplně na blbina. Napište do komentářů, koho baví Skate Space u mě na channelu. A koho baví nejúspěšnější série Among Us, nebo třeba Bravo Star. A nebo komu se líbil ten díl Stumble Guys. Dneska vyjde ještě jedno video z Robloxu, to vyjde možná chviličku po této Skate Space. Protože to budu natáčet s Mimi za chvilku, za 3/4 hodiny. A mezi tím splním nějaký questy na Bravo Star. Teď za chvíličku bych měl mít online hodinu. A slyšel jsem znamení, ale já pro vás budu točit dál. No, tak lidi, sice mám teď online hodinu, ale to mi nebrání v tom, aby jsem natočil Skate Space. Aby jsem tento díl dotočil. Bude to Skate Space číslo 6. A dneska, jak jsem říkal, vyjde i video z Robloxu. A připravuji pro vás další video z nějaké zoologické zahrady. Asi se bude jednat o Dražďanskou zoo. Bude se jednat o Skate Space a já... Bude se jednat o olomouckou zoologickou zahradu potom, po té Dražďanské, co natočím. Speciál zase z nějaké zoo. A v létě budou i vlogy z různých zoologických zahrad. Třeba Lipsko, Vyškov bude poslední zoo, kterou v Česku navštívíme. Lipsko, Berlín. Vyškov, jak jsem říkal, Hamburg a tak dále. Ale my se jdeme vrhnout do Skate Space. Jo, teď jsem se mu plácnul ledem. Totálně. Do prčiče, já jsem nedopadl na nohy. Jedu ze schodů, zase. Tak jedeme dál. Teď jsem si pěkně
odpanil prdel. Odpanil jsem si říčku lidi. Tak lidi, já jdu dál. Jenom tady rozkliknu podcast, protože mi začala online hodina. Jedu ze schodu a už jsem mi načetl Wordwall. To tady. Start. Tak. Ale nezabraňuje mi to v tom, aby jsem mohl točit tento díl Skate Space. Oh, jedu dále. Tak, tímto posledním backflipem jsme se dostali na konec tohoto videa. Já se s vámi loučím a u dalšího videa čau.